den, dámy a pánové. Vítejte při ukázce z hry Guild Wars 2. Na tuto hru plánujeme 3 videa okolo 20 minut. Nyní předám slovo kolegovi. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to pohled na hru Guild Wars. Je to vlastně naše první video, jestli se nemýlím, že ano? Jo, přesně tak. Na novém kanále, na kanálu starým, na Trollplay nebo Genocraftu, jste mohli už vidět video, že přesměrováváme náš kanál. A já bych vám teďka představil zhruba základních 5 ras Guild Warsu. Takže jako první tu máme chary. Nehejtujte mě za výslovnost, já správně nevím, jak se vyslovuje. Jsou to takový obří kočky, jsou pro ně určeny spíš bojovníci a taková těžká výzbroj. Dále tu máme lidi, ne žádný člověk. Takže dále tu máme lidi. Ty jsou vlastně takový neutrální, je to jedno, zakopete, všichni jsou tam hezký. Pak tu máme Norny, ty jsou takový obří lidi ze severu. Máme tu Asury, to jsou malí trpaslíkové, kteří se zabývají vědou a mystikou. A pak jsou tu Silvary a to jsou takový lesní lidi a vlastně mají, já nevím, co mají. No, mají místo vlasů listy. No, a ksichty by potřebovali plastickou operaci. Přesně. Takže to by bylo vysvětlení, ale to by bylo ukázání takových 5 základních ras. A my budeme hrát za lidi, ale vlastně to je úplně jedno, za jakou postavu budete hrát, akorát, že prostě nám se líbí lidi nejvíc z nich. A nám se líbily dřív Asurové, jenže ty se nám přestali líbit, protože mají dinosauří tlapičky. Jo, takový malý dinosauři. A u charů, hráli jsme i za chary, ale charové mají questy furt jedno a to samé a za chvilku omrzej. Přesně, takže my jsme si vybrali lidi. Takže já budu kluk, Bacary bude. Žena, jak už to ve většině her bývá. Dobře, tak jo, takže Bacary je holka, já jsem kluk. Tady máme Famale. Tady je Male jsem já. Takže a teďka vám představím něco krásám. Takže máme tu první rasu a to je elementalista, za to budu hrát já. Chtěl jsi říct profesi, ne rasu. Jo, profesi. Klasu. Přesně, já jsem říkal klasu. Ne, ty jsi říkal rasu. Ne klasu. Fakt? Tak to jsem špatně rozuměl. Ne, já si to vydám srandu. Aha. Chtěl říct něco jiného, co? Takže. Zpátky ke hře. Takže první klasa je tu elementalist. A elementalista to je vlastně, jak už z názvu se dozvídáte, je to mák. Je to elementalista. Jak už z názvu se dozvíváte, blablabla. Jak už z názvu se dozvídáte, je to mák a vlastně může si přepínat mezi 4 elementami, to jsem já. Ty 4 elementy jsou základní elementy, pokud je neumíte, tak já vám je právě vyjmenuju. Je to oheň, voda, co tam je dál? Blesky a země. Ale já si myslel jako, že elementy, tak ještě tam patří vítr, ne? No to je ono, že jo, blesky a vítr, že jo, to je ono. Takže dále se přesouváme k Varovi. Var je ve všech hrách, to znáte, k tomu není nic víc říct, obrovský meč a to je všechno. Guardian, to je speciální postava pro Guild Wars. Tuhle postavu jsem zatím v žádné hře neviděl, možná se jmenuje nějak jinak, když tak napište. Jestli k tomu můžu něco říct, no. Tak Guardian, pokud to dobře řeknu, je vlastně var z magií. Jo, takže přesně to jsem chtěl právě říct, kolega mě předběhl. Guardian je takový var s magií, je to spíš tank a support, když to var je spíš damager. Tak dále tu máme inženýra, to je taky speciální postava pro takovéto online hry. A to je vlastně to, že on vlastně má jenom pušku a vyvolává si na pomoc tarety. Taret je taková věžička, která střílí na Pokud jste hráli Team Fortress, tak to můžete říct jako sentry. Ano, přesně. Dále tu máme Rangera a toho nám vysvětlí Bacary. Tak, jak už asi tak nějak vyplývá, tak budu hrát za Rangera. Ranger nosí střední brnění, tudíž patří do druhu průzkumníků. A co je zajímavého u Rangera,
trošku přeběhnu a je to docela podobný s Necromancerem, až na to, že Necromancer je mák. Ale Ranger může mít peta. Nebo jestli to chcete říct drobnělinou zvířátko. Protože on si vlastně dokáže ochočit, ale jenom některý, který mají nad sebou juvenile. Doufám, že to říkám dobře. Píše se to juvenile. A to si můžete k tomu jdete a dáte F a je tam charm, nebo charm. Vy máte třeba zvíře, který se jmenuje mou, což je takový pštros. A když předtím mou je juvenile, tak je to juvenile mou. Mou. A když je to mou, tak ho nemůžete ochočit. Ale když je tam juvenile mou, tak ho můžete ochočit. Takže my ti děkujeme za přednášku, Bacary. Ještě zbraně. Aha. No to řekneš pak, až budeme hrát. Dobře. Takže dále se přesouváme k Necromancerovi. Necromancer není jako elementalista, přesto patří do mágů. To snad asi můžete vědět. Necromancer je vlastně mág, který se nemůže přepínat s elementy, ale vlastně on má speciální schopnost, že si může vyvolat pety. Může jich udělat 5. Ale jelikož to ty pety si většinou dělají, co chtějí, tak jsou docela na nic. Když někdo je podporuje, já jsem byl teda taky zastánce těch petů, ale pak jsem se rozhodl pro elementalist, takže Necromancer je mág s temnou magií. Ano, co si nám chtěl říct? A víš co, těch 5 petů si můžete vyvolat až v 50. levelu. No, ne ve 40 si můžeš vyvolat všech 5. 40. A jedno. Tak dále tu máme Thiefa. Thief je vlastně průzkumná postava, jako je Ranger a jako je, kdo je ještě průzkumná postava? Inženýr. Takže Thief je průzkumná postava a vlastně je to postava, to už nám může, to nám napoví, že jo, je strašně obratná, skáče, dělá různý salta při bojování, otráví vás, pohybuje se strašně rychle, je výborný na 1 versus 1, ale na více versus Thief je hodně slabý, toho sejmu hnedka. Dále se přesouváme k vážně nevídané postavě, je jenom v Guild Warsu, nikde jinde jsem ji neviděl, je to poslední postava a je to Mezmr. Jak můžete vidět už tento obrázek, je to vlastně taková maska. Proč je to maska? Proč má růžové oblečení? Protože k Mezmrům se prostě hodí růžová, nebo jakoby fialová růžová. Fialovo-růžová, rudorůžová. Protože oni vlastně jsou to mistři přeměn a klonů. Proč klonů? Protože oni každým kouzlem si vyvolají nějakého klona. Ne každým, ale většinu kouzel, když zmáčknou, si vyvolají nějakého klona. A vlastně takhle bojují na principu, že jich je třeba 50 si vyvolají klonů, i když to nejde. Jdou jenom 4. 3. Ne, 4 myslím. Ne, 3. Ono je to postupem levelu se ti odemykají, myslím. Aspoň ze začátku, ale je to i tak, že když nepoužíváte kouzlo, kterým si vyvoláte nějakýho klona, tak když do nějaký příšery nebo postavy útočíte delší dobu, tak oni se ty kloní vytváří sami po dobu útoku. To ano, ale to je jenom třeba u Skeptru. No. Tak jo, takže tohle jsou Mezmři. Pokud máte Guild Wars, je to výborná postava na PvP, i když v Expeni je trošku horší, teda jako ubírá, slabší. Ale trošku slabší a tak to vůbec nevadí. A jak tady můžete vidět, nosí lehký armor. Takže přesouváme se dál a to k vytváření postavy. Takže Elementalist. Já nebudu šampou, no možná budu. Takže, ale za prvé, budu hodně vysoký, budu asi namakanej, no tak takhle ne. Takhle. Já si vytvořím hezký zadek, ať se mám při hraní na co koukat. Takže budu namakanej, dáme si tmavší pleť. A teďka si vybereme obličej, já zpravidla dávám tenhle, nevím proč. Tak tyhle vlasy a teďka si vybereme barvu a blond. Jo, to je ona. Teďka dáme fousy. Já už to mám všechno předpřipravený, ale prostě já už to mám automaticky. Já už to tam zadávám automaticky, to už Bacary ví. No. Takže. To je každá postava stejná. Tady máte face detaily a tady si vlastně můžete upravovat velikost očí, rozmístění, různě délku a tak, ale já jsem totiž unikát i v opravdovém životě. Já mám světlý vlasy, lépe řečeno blondětý, ale hnědý oči. Takže já si přesně v té hře, abych byl i tam unikát, nejenom v reálném životě, ale abych byl i tady unikát, tak si dávám blondětý vlasy
a dávám si hnědý oči, protože to se vážně jen tak nevidí. Je málo lidí s tímhletím a já zrovna ten jsem. No a tak to nevadí, takže... Já mám taky spolužáka, takovýhleho. Má černý vlasy a má modrý oči. No jasně, jo, jenže modrá jakoby to je taky tmavá, no, že jo? Ale má světlý oči. Já mám třeba modrošedý. Takže já už mám i obarvený oblečení, takže a já se můžu přesunout dále. Seš už? Já nebudu blonďák. Ne, ještě nejsem. Ale za budu. Ne, tohle jsem chtěla. Budu normálně hnědovlasá. Takže, a já to takhle udělám, takže tak. Přesouváme se k další otázce. Počkej na mě už 6 z 10 a rychle se tam dostaň, že já už jsem u 5. Takže, já už taky. V Guild Wars je speciální to, že i když je to onlineovka, vy si vytváříte svůj vlastní příběh, kterým po celou dobu hry prostupujete. Vy vlastně musíte dělat příběhové questy a ten příběh se vážně podle nich odehrává, takže vy si naprogramujete svůj příběh, což je podle mě pro onlineovku úplně super, to jsem neviděl, to jsem nikdy neviděl v žádném onlineovce. Abych si dovolil přehánět, tak si myslím, že Guild Wars je pánem onlineovek. Já taky no, ale jako, asi je to pravda podle mě. No, jako i když spousta lidí, tak se dohaduje mezi Vovkem a Guild Wars. Vovko podle mě vůbec nemá na Guild Wars. Tyhle ty dvě hry nejde vůbec srovnávat. Když si všimnete, když někdo natáčí to, Vovko, a pak se kouknete na Guild Wars, uvidíte strašně velký rozdíl. Za Vovko platíte měsíční poplatky. Za Guild Wars ne, Guild Wars si koupíte a máte ho prostě. Jako my dva. Za Vovko si musíte, prostě to je na prd, že za Vovko si musíte ty měsíční poplatky. A sice tam máte, já nevím, spoustu DLC, ale tady vám probíhají updaty, tady vám, což možná ve Vovku taky, já jsem Vovko moc dlouho nehrál. Ale nejlepší je na Guild Warsu, že tady vlastně kdykoliv jim nahlásíte bug, oni se snaží co nejdřív opravit a hnedka udělají z toho update prostě. Protože pak jsou tady bugy a to je prostě hnusný. A ze začátku, když jsme se zemlogli úplně poprvé, já to teda mám hnedka, já jsem ten Guild Wars měl ještě předobjednaný. Takže jsem se přihlásil a tady byla moje předspál, tady ty servery byly všechny plný, ona jim přestala fungovat v aukci, jak to bylo přeplněný, takže to bylo vážně zajímavé. Takže já teďka už do skecání a jdeme dělat příběh. Takže já budu studoval jsem elementy a vlastně nosím ten gem, to je vrčic, jak se řekne, nerost. Takže já jsem vlastně nosil takovej šutr na hlavě, který a symbolizuje moji lávku. Lávku k elementům. Lávku k elementům. A ta láska k elementům, já mám rád oheň, takže oheň. Já taky. Takže jsme u 6. Ano. Takže budeme řešit věci šarmem, dignity, to je spravedlnost a ferocity, to je agresivnost. Já bych to řešil všechno dignity. Já taky. Takže spravedlností. Takže já jsem vyrůstal vlastně, ty jsi ranger, takže ty se musel naučit střílet, to by šlo z vesnice. Jenže já jsem elementalista, takže jsem musel mít učitele a z vesnických triků jsem se to asi nenaučil. Takže jdem among the nobility. Jo, dobře, oba? Jo. Střílel si potech po krávách, ne? Jako, tu máš oheň. No si, yes! Další je, já to neumím přeložit, já nejsem zdatný. Takže, moje největší, jakoby, nebo já nevím, no, co to je regret. To nevím, jako, podle mě co je takový jako, to regrets. Já nejsem moc dobrý angličtinář, ale je to vlastně, máte tady na výběr. Nevím, kdo jsou mý rodiče, zabili mi sestru a bojím se cirkusu. Já bych dal bojím se cirkusu. Já taky, ať je trošku sranda. Takže a já budu podporovat Baltazara. Já si vezmu, já nevím, protože Melandra, tak ta je of nature. A země, což Ranger je spojená s lesem. Ale ten Baltazar, ono to je jako bůh války, Liz určitě ne, Kormir. Ještě ten Kormir. Pojď Baltazara. Dobře, Baltazara.
A příjmení máme z pravidla Mysterious. A já se budu jmenovat... Jak se budu jmenovat? Tak mi úplně jedno, jak se budeš jmenovat. Blbý je, že Bacarinda se sem nevejde. Budu se jmenovat, jo, stará dobrá. Sandra. Já bych se jmenovala Marion, ale... To ne, to už je volta. No ale starý dobrý. Já se omlouvám, jestli jste právě slyšeli pingpongový míček. Takže můžeme dát pokračování. Ano. Prohlédni si příběh, protože, aby jsme ukázali divákům, a teďka budeme oba ticho. Takže po příběhu se vrátíme. Prohlídni se ho, jo, hlavně. Jo, viděl. Je to bez zvuku, já se omlouvám. Máte tam sice titulky, ale je to bez zvuku, protože já pak neslyším Bacario a to je velmi blbé. Takže je to bez zvuku a já si teďka na chvíli vypínám mikro, a kdyby to šumělo Bacary, tak mi řekni. Šumí to. Tak se ho nevypínám. Takže já vám tady do toho budu kecat, vy si tady můžete prohlížet ty hezké titulky, jak tam jsou. Tady nám to ukazuje nějaký bohy. A to scenérie je fakt pěkná. To je jako žádná jiná hra snad nemá. A nebo jako, myslím tím onlineovka. A to je příběh. Příběh je hrozně známý u vlastně jenom singleplayerových her. Jako máte třeba... No, Mountain Blade. No, Mountain Blade nemá moc dobrý příběh. To je Assassin's Creed. Assassin's Creed. Sice je tam multiplayer, ale ten multiplayer je na způsob prostě... Válčení, PvP. No. A jinak singleplayer. Máte úžasný příběh. Máte vlastně úžasný, no, jako titulky nevím, mně se tam kolikrát ukazují, no takhle, vemu to od jiný ty, Mafie 1. Ta má úžasný příběh. Nemá multiplayer, ale nikomu to nevadí. A nebo jaký další hry? Teď si zástě. Jo, L.A. Noir, taky úžasná hra. Taky bys k tomu mohl Čeče něco říct. No postoupám tebe. Mě už tady řekl This is my story, takže já si dopovídal. No. Takže, teďka mě to dává do Defense of Shaymore, to je vlastně takový tutoš. To je takový tuto švarc vlastně, abyste prošli takovým základním výcvikem. A jelikož já jsem si pak ještě dokoupil tu premium verzi vlastně. Jsi tu? Bacary. Já se vám omlouvám, jestli slyšíte mýho psa. Jo, slyšeli jsme. Já se omlouvám, mě strhnul návštěva do pokojičku. To opravdu zbožňuji, když mi nějaký nevítaný host vlítne do bara. Teda do baráku. Jo, a já tady mám jídlo, který možná nepozřu. Takže. A voní to pěkně. Prosím tě, natáčíme, jo? Já vím. To by tady moje chroupání hranulek a jo, to bych mohl přijmout. Jo, mě štve, že vždycky, když se přihlásím za nějakou novou postavu, nebo se přihlásím do hry, vlevo nahoře mi vyjede pozvánka do gildy. To mě furt to riu. Já fakt... Tak dělej, pojď, jdeme. Go to the inn. My už tohle máme trošku zmáklý. Jsem hodně větší než ty. Ne, no jo, dost. Aspoň mám nějakou pověst budu mít. Obří elementalista. Ale jak jsem rozsvítil. Tak jenom. Jinak, abych řekl teda něco k těm zbraním, tak Ranger může mít sekirky, jak si můžete momentálně povšimnout, potom může mít krátký luk, dlouhý luk. A teďka ještě sorry, že ti do toho skočím, ale já jenom chci říct, že tady je special, že tady žádná postava vlastně nemá manu. Všechny postavy mají jenom životy, výjimkou je ovšem Thief, ten má jakousi energii a tou je omezen, to jsou omezeny jeho kouzla, ale žádná postava tu nemá manu, takže vlastně tady jsou jenom cooldowny. Což je výborně, protože tohle to třeba strašně omezuje v hrách, nebo ne v hrách, co kecám. Hrozně to omezuje v tom, že vy potřebujete někoho zabít a hele, nemáte manu.
Jako tomu je třeba v Dotě. Samozřejmě Dota a Guild Wars to jsou dvě úplně rozdílné hry. Úplně totálně hrozně moc. To asi jo. To hodně jako. Já bych dokonce si dovolil urazit Dotu, že Dota je strategie. Ale nevím no, zase nechci urážet Dotu, protože Dota je úžasná hra. Si pak musím jít do banky pro penízky. Jinak další věc, kterou tady je banka. Tak to je ve všech hrách, že jo? To nám nemusí říkat. Jak který? No ale tak já tady ještě k tomu něco dodám, takže teďka jak můžete vidět, já kouzlím za běhu. Jo, to nikde jinde není. A můžete kouzlit bez cíle. Můžete takhle do blba prostě střílet. Střelím tamhle. Tak přestaň dělat to mě stroje, pojď. Takže tady můžete střílet bez cíle. Do bez cíle. Ano, přesně. Dále můžete vlastně, já nevím, no jak to říct. Můžete vlastně takhle kouzlit za běhu, koukejte, já vlastně běžím, což v normálních hrách nejde, to musíte stát na místě prostě. A taky další zvláštnost je to, že já když dám dvakrát S-ko, nebo dvakrát Qčko, to je jakoby na uhejbání, tak vlastně uhejbnu a když po mně letí třeba nějaký šíp, tak já mu uhejbnu a on mě netrefí a nezraní mě, což je podle mě úplně super. Pozor, ale v PvP to nefunguje, jako jestli si myslíte, že je hele ranger, tak uskočíte mu šípu. Ne. Uskočíš. Neuskočíš. Uskočíš. Uskočíš. Uskočíš mu, no. Tak to je teda boj. Uskočíš mu, ale tak jako máš to trošku těžší, že on do tebe střílí trošku jinak než ty příšery. No, trošku rychlejš. A je tady povraždila, tak nevadí. Aha, tak já jsem tam... Ale už je šampion! Ano, toho nezabijete. Ne vůbec, ne, koukej, ale já na jednu ránu. Je po něm. No ale ty poběží s obrovskýma kamenama, bude se mnou házet vozem. A můj tygr se nevzdá a potom až se bude, no nebudu předbíhat. Vidíte cinematic video? Já bej tebou, tak stojím za nima. Koukejte na mýho tygra. Hop. A hop. Leopard, ano. Už to nestihl dát. Takže... Tohle je, jestli k tomu mě dovolíš něco říct. Jo. Tohle je boss, ale to má každá rasa má na konci svého bosse. A lidi mají asi nejtěžší. To jo, no, to bych řekl, že jo. A já si myslím, že až zabijem tohohle bosse, tak se můžeme kouknout ještě na dokončení vlastně, jako odsaď odejdeme. A pak vlastně já bych řekl, že tenhle díl už by byl docela dlouhý, asi já nevím, jak dlouho natáčíme teda. Ale chvilku, podle mě to nebude ani 20 minut. Ale... Tak já bych dělal 15 minutovky. No, tak jako, prostě nějak to vyjde, zase aby nebyly 40-minutový videa. To se dělá při let's play a ne při gameplay. Přesně. Spousta lidí, jenom abych tak nějak upozornil, spousta lidí neví rozdíl mezi gameplayem a let's playem. A přitom je to tak primitivní. Jo no, gameplay máte ukázku ze hry a let's play celý průběh hry. A koukal jsem na nějaký, nebo jsem slyšel, pravidla let's playerství a jako mělo by se, jako let's playeři by měli mluvit spisovně, nejhůř hovorově. To jsem sám nevěděl, abych se přiznal. A teď už to vím. Proto spousta lidí si říká let's playeři a nadávají. My jsme to dělali sice taky, ale to jsme ještě nebyli poučení. Takže to byl takový krátký rozhovor. Teďka si můžeme vybrat zbraň, jenže já už mám stejně stavku a tu si můžeme navlíct jenom jednu, protože je to dvouruční zbraň a my máme 2 ruce, že ano, jako každý jiný člověk. Vidíte, tady je 1 ruka, tady je 2. ruka a 3 ruce nemáme. A když se kouknete, tak tady máte napsáno two-handed úplně dole nad tou cenou. Tam máte, to je cena za prodání mimochodem, two-handed a to znamená, že je dvouruční, což znamená 2 ruce. Takže už si žádnou jinou nemůžeme nasadit, chápete? Že je dvouruční. A já bych to tady... Ještě si tady promluvíme s tímto scoutem, on nám ukáže mapu. A vlastně my vám teďka už nebudeme ukazovat nic, pak už jenom se vlastně přesuneme rovnou k dalším věcem, třeba jako jsou ty peti u rangera,
elementy u toho, ale to si nejdřív ty postavy musíme vyexpit, jenže to vy neuvidíte, protože my děláme gameplay a ne let's play. Takže tohle byl taková ukázka, jak se tvoří postava, jaké jsou tam rasy, jaké jsou tam klasy. Rasy a klasy. Jak se tvoří postava a ukázali jsme vám ten základní tutoriálek a ten cinematik. Tak jo, takže mě tady to Scout vysvětlil, já bych se s váma rozloučil a čau čau. Ahoj. Uvidíme se u dalšího videjka. Nezapomeňte dát like, komentář a